Tak zec! Už jsme zase tady. Unboxing, je to velký. Je to velký. Klasický nůž. A jeden. Klasika. Pic. Vůbec se nevím, jak to bude vypadat. Asi to bude sračka. Krabice je velká, no. Je to velký, kurva. Pardon. Tak. Šipr je obří teda, můžu říct. Tak se na to mrknem. Snad to nepoškodíme, šup. Na šipru nic není, když tak jo, žádná. Nic tam bohužel není. To nevadí. Využijeme kokoš. Pojď, baby. Předpokládám, že žádná sběratelská. No. A je to tady. Je to tady. Nožík na unboxingy. Takovýhle krabici. Jdeme dál. Jo, tam nic není. Mrkneme. Nádherný šedík. To se používá jako rouška. A to nejdůležitější. Nic dalšího tam není teda. Tak. A je to tady. Musíme opatrně, aby se s tím něco nestalo. Přátelé, je to tady. Nádherný! Je tady! Lord Jadro! Hned to vyzkouším. Na bodu 0 hlasů se musím připravit. Je nádherná. Přitáhnu, jak to vypadá. Nastavíme kšeltíček. Tak, je to dobrý nebo ne? V dalším bitku, nebo spíš v další sekvenci, vám ukážu. Modulátor hlasu. Tak. And power of the dark side. You are so strong, Ken Skywalker, but you are not a Jedi yet. As you wish. Don't fail me again, Admiral.
I am your father. This is my old lightsaber. This is not my power. And it's all. Thanks for watching. And join the dark side with me.